Takže dobré odpoledne. Já jsem Tomáš Musil, studuju a pracuji na Ústavu formální a aplikované lingvistiky, kde se zabývám vším možným, mimo jiné reprezentacemi významu ve velkých jazykových modelech. A dneska budu hovořit o umělé inteligenci v kontextu filozofie jazyka. Specificky se zaměřím na otázku, jestli můžou stroje, respektive velké jazykové modely, rozumět jazyku. Takže, v kontextu filozofie jazyka se zabývá otázkama nejobecnějšíma o jazyce, jako co je jazyk, co je význam, co znamená něčemu rozumět. Já jsem tu otázku zúžil na to, jestli stroje můžou rozumět jazyku v tomhle případě. A ta otázka v této formulaci obsahuje 3 důležité pojmy, které se podle mě výrazně liší. A to v tom, že stroj je nějaký pojem, který si snadno představíme, teda tady v té otázce tím myslím počítač, nebo velký jazykový model. A to je něco, u čeho se shodneme na tom, co to je, ve smyslu extenze. Když řeknu počítač, tak prostě tady někde v té katedře je jeden počítač schovaný, tamhle mám na stole druhý počítač. A když budeme chodit po světě a ukazovat si počítače, tak si myslím, že se bez větších problémů shodneme na tom, co je a co není počítač. Zároveň to umíme popsat. Na to jsou tady na matfizu nějaké předměty, jako třeba principy počítačů, kde se vysvětlí, jak to funguje a z čeho se to skládá. Takže víme, co to je, víme, jaký předměty pod ten pojem spadají a víme, proč pod něj spadají nějakou svojí konstrukcí a funkcí. Další pojem tady v té otázce je jazyk. Přičemž teda tím myslím přirozený jazyk v tom lingvistickém smyslu, ne nějaký formální jazyk nebo programovací jazyk. A tam si myslím, že se zase shodneme na tom, co to je. Čeština, angličtina, němčina, tagalog. Je jich hodně a lingvisti provedli důkladné zkoumání, sepsali dlouhý výčty a co je tady v těch seznamech, to je jazyk a co tam není, to může být nějaký neobjevený jazyk, ale zase prostě víceméně se shodneme na tom, co pod ten pojem patří. Ale už je problém říct, proč to tam patří a jak to funguje. To je právě nějaká základní otázka filozofie jazyka, částečně lingvistiky a na tom není úplně shoda, co principiálně je jazyk. No a pak je tam ten pojem rozumění, a ten je z nich nejhorší, protože tam nejenom, že je těžký filozoficky definovat, co znamená rozumět něčemu, ale zároveň se ani neshodneme na tom, kdy se to děje. A to, že se na tom neshodneme, právě ilustruje tady ta otázka, jestli můžou stroje rozumět jazyku, protože některý lidi si píšou z ChatGPT a jsou nadšený, že jim ten počítač rozumí, a jiní lidi říkají, no ne, vy jste naivní, to vám vůbec nerozumí. To tak v žádném případě není. Takže u toho pojmu rozumění někdy není shoda ani na extenzi, ani na intenzi. Čili to bude ten hlavní pojem, kterým se budu tady v té přednášce zabývat. To jsme si nějak specifikovali tu otázku a teda stručný obsah přednášky bude takovej, že úvod už byl. Pak řeknu něco stručně k historii filozofie umělé inteligence, zmíním nějaké podstatné myšlenky druhé poloviny 20. století. Pak pro případ, že by tady byl někdo, kdo neví, co je velký jazykový model, což nepředpokládám, pro jistotu zopakuju, co je velký jazykový model, ale jenom velmi stručně. A pak se konečně pustíme do té hlavní otázky, to je otázka rozumění jazyku a velkých jazykových modelů. A kdyby náhodou na konci zbývala ještě strašná spousta času, tak mám v té prezentaci několik poznámek k etice, ale
myslím si, že na ně nedojde. Jo, a ještě organizační poznámka číslo 1. Ty slajdy jsou víceméně v angličtině, jednak protože jsem vycházel z anglickojazyčných zdrojů a jsou tam hlavně citáty, pokud je tam nějaký text. Jednak protože nějaká verze té přednášky byla anglicky a už se mi nechtělo to přepisovat tam a zpátky. Takže slajdy budou anglicky, ale mluvit budu česky. A druhá poznámka, kdybyste čemukoliv nerozuměli, tak se hlašte hned, nebo křičte, nebo něco. Si to spíš nenechávejte na konec, ale můžete. Nicméně můžete se hlásit hned a já budu radši. Takže, filozofie umělé inteligence se v mnoha ohledech úzce týká jazyka a otázky rozumění. A první, kdo tohle nějak propojil, byl Alan Turing. V roce 1950 publikoval článek, ve kterém navrhuje takzvaný Turingův test. A pokud vím, tak jste o Turingově testu hovořili minulý týden na semináři, takže to asi vlastně nemusím vůbec říkat a můžeme přejít dál. A jenom, že ta základní myšlenka je, že nějak rozlišujeme mezi počítačem a člověkem na základě textového výstupu. A to, co je pro nás důležité k tomu testu, je to, že jako Turing říká, že inteligenci poznáme podle té schopnosti adekvátně reagovat na nějaké textové zprávy. Čili svým způsobem klade rovnost mezi schopností porozumět textu a inteligencí. Čili umělá inteligence znamená stroj, který dokáže rozumět textu. Tak. A ještě teda jedna poznámka, tím pádem jako Turing už v tom svým, tím, že navrhuje tady ten test, tak předpokládá, že ten test je splnitelný, že by to mohlo nastat, že vzniknou stroje, které tím testem projdou, a tedy, že by mohlo nastat, že vzniknou stroje, které umějí myslet, respektive rozumět jazyku. Naproti tomu John Searle v roce 1980 tvrdí, že počítače v žádném případě jazyku principiálně rozumět nemůžou. A tady tu nemožnost ilustruje myšlenkovým experimentem s čínským pokojem, kde teda si máme představit, že je nějaká místnost a uvnitř té místnosti je člověk, který neumí vůbec čínsky. A vně té místnosti jsou nějaký lidi, kteří čínsky umějí. A tady ty lidi, kteří stojí venku, tak sestaví nějakou zprávu v čínštině. Ta zpráva může být třeba nějaký příběh a nějaké otázky k tomu příběhu. A tady tu zprávu pošlou dovnitř do té místnosti. Ten člověk, který je uvnitř a nerozumí vůbec čínsky, tam má knihu, ve které jsou popsané pravidla, jak manipulovat s čínskýma symbolama. A ta kniha prostě obsahuje pravidla takový, že jakákoliv sekvence čínských symbolů, která mu přijde, tak on se s ní nějak vypořádá, na základě těch pravidel se staví nějakou jinou sekvenci čínských symbolů a tu pošle na druhém konci ven. A teď si teda máme představit, že když se tam z jedné strany strkají ty příběhy a otázky, tak z druhé strany padají správní odpovědi. Přestože ten člověk, který je vevnitř, neumí vůbec čínsky. A podle Searla tady to ilustruje, že pouhá schopnost odpovídat na otázky ještě nezaručuje rozumění. Pokud je možný, což je diskutabilní, ale pokud je možný odpovídat na otázky tím způsobem, že pouze syntakticky manipulujeme se symbolama, pak je možný odpovídat bez porozumění, čili například ten Turingův test není podle Searla adekvátní měřítko inteligence, protože je možný, respektive podle Searla je dokonce nutný, že ten
počítač v tom testu jenom syntakticky manipuluje symbolama a vůbec ničemu nerozumí. A jo, jakýkoliv počítačový program vykonává instrukce na procesoru. Vykonávání instrukcí na procesoru je syntaktická manipulace se symbolama. Pouze, není to nic jiného než syntaktická manipulace se symbolama, tudíž stroje nemůžou rozumět jazyku. Tady samozřejmě se ukazuje ten problém, na který jsem poukázal na začátku, a to je to, že Searle jako definuje všechno možné, ale nedefinuje rozumění. On prostě tam spoléhá na naší intuici v nějakém smyslu trochu, že říká, že prostě my vidíme jasně, že ten člověk, který se jenom řídí pravidlama z té knihy a neumí čínsky, nerozumí těm textům, se kterými manipuluje. A zatímco jako kdyby mu chodily zprávy v angličtině za předpokladu, že ten člověk umí anglicky a on by místo koukání do knížky si ty zprávy přečet a reagoval na ně, no, tak by provozoval rozumění. Ale co to teda je to rozumění a jak se to odlišuje, to nám Searle neřekne, respektive on říká, že to rozumění je podmíněný tím, že člověk má nějakou intenci a jedná intencionálně, ale co znamená intence a intencionální nám neřekne. Takže sice rozumění nějak trochu rozebírá, ale jenom se odkáže na jiný slovo, který pak nevysvětlí. Ano? No, každopádně teda. Searle říká, manipulace se symbolama nezapojuje intencionalitu, chybí rozumění, počítače pouze syntakticky manipulujou, nemůžou rozumět. A pak v podstatě v té samé době Ned Block na obrázku vpravo navrhnul jiný myšlenkový experiment, kterýmu se dneska v literatuře říká blockhead. No a ten Block říká, že pro každou danou délku konverzace existuje nějaká konečná množina rozumných konverzací. Slov, jako v každém okamžiku slov nějakého jazyka se můžeme tvářit, že je konečně mnoho, kombinací je konečně mnoho. Pokud jsme schopni nějak rozhodnout, který jsou rozumný a který nejsou, tak máme konečné množství rozumných konverzací. Přičemž on v tom svém článku nějak rozebírá, jako jak by se to hypoteticky dělalo, že by se sešla nějaká komise vědců, která by říkala, který ty konverzace jsou sensible a který nejsou, ale to není až tak podstatný. Předpoklad teda je, že tady ta množina nějak existuje a v principu by se dala najít. A Block říká, teda mějme tuhle množinu a napišme si všechny tyhle konverzace na nějakou pásku, nebo reprezentujme je nějakým stromem. A teď algoritmus konverzačního chatbota je následující. Prostě dostane nějaký vstup, čili nějaký prefix budoucí konverzace. Teď on má všechny ty konverzace na té pásce, nebo je má v nějakém prefixovém stromu, tak prostě projede celou tu pásku, nebo najde ten prefix v tom stromě. A tím dostane všechny rozumné konverzace, které začínají tím prefixem. Z těch si vybere nějakou náhodnou a odpoví to, co je v té náhodné konverzaci za tím prefixem. Na to mu člověk zase něco řekne, a protože my máme množinu všech rozumných konverzací a předpokládáme teda, že ten člověk mu říká rozumné věci, tak tady ty výměny zřetězené za sebou budou zase tvořit prefix nějaký rozumný konverzace, nebo respektive množiny rozumných konverzací, tak si z nich zase prostě všechny najde, tím, že projde všechny konverzace jednu po druhý, vybere libovolné pokračování a vypíše ho.
No, to se tam tak nějak jako předpokládá, ale ten argument je zhruba takový, že slovník je konečný, nějak se vyvíjí v čase, že? Ale prostě v danou chvíli je konečný, víceméně. Jako předpokládáme, že ty sensible conversations neobsahují nekonečné množství slov, který bychom si vymýšleli v tu danou chvíli. No. A potom jsou to konverzace daný dílky. No. Tak, která tam, myslím, že je definovaná časově, jakože prostě že to musí být třeba konverzace, které by se vešly, když bychom je normálně říkali do 1 hodiny. No, takže ten hypotetický chatbot prostě vždycky prochází všechny ty konverzace, najde všechny ty konverzace s tím daným prefixem, odpoví libovolným pokračováním. Takovýhle hypotetický stroj podle Blocka by prošel Turingovým testem, protože na všechno rozumně odpovídá, ale přitom nepoužívá žádnou inteligenci, říká Block. Tady zase ten moment toho odvolání se na intuici je v tom, že teda procházet seznam všech možných sensible conversations není inteligence. Když ho jenom prostě procházím jednu za druhou, tak to prostě podle Blocka nepředstavuje inteligenci. A tedy Turingův test není dostatečnou podmínkou inteligence. Ale ten článek teda zase není až tak negativní, jak by se zdálo, že on neříká, na rozdíl třeba od Searla, že by stroje nemohly být inteligentní, on jenom říká, že nemůžeme najít žádný test, který by pozitivně vymezil inteligenci. Ano, a to už tady ty články všechny a ještě některé články, o kterých budu mluvit později, mají takovou jako společnou formální vlastnost, že to začne tím argumentem a pak je tam napsáno, jako, očekávám tyhle protiargumenty a všechny jsou nepravdivý. A Block tady píše, že ten jeho blockhead by jako musel být větší než celý vesmír, ale že mu to jako nepřijde podstatný. A on, jako to, že mu to nepřijde podstatný, tam píše nějak sofistikovaně. Kdyby tě to zajímalo, tak ten článek se dá snadno najít na internetu. Tady bych teď do toho nezabíhal. Každopádně ano, to je protiargument, který už Block očekával. To bylo takové nějaké jako uvažování o možnostech umělé inteligence a rozumění od 50. do 80. let, kdy ještě neexistovaly velký jazykový modely, ale už se nějak přemýšlelo o tom, co by takový stroje dělat mohly nebo nemohly, kdyby existovaly. A my teda teď máme velký jazykový modely. Jazykový model je něco, co predikuje nějaké lingvistické jednotky, slova, znaky nebo nějaké tokeny v závislosti na kontextu. Velký jazykový model je jazykový model realizovaný velkou neuronovou sítí, natrénovaný na obrovských datech. A typický zástupci tady téhle množiny jsou GPT-2 možná, ale spíš až od té trojky. 3, 4, Llama a tak dále. A některé language modely používají reinforcement learning, což je potom podstatný v některých těch argumentech kolem rozumění, kterýma se vlastně ale nebudu zrovna v této prezentaci zabývat. V praxi to vypadá třeba takhle. Máte takovýhle chatbota, kterýmu napíšete nějakou zprávu a on vám odepíše nějakou jinou zprávu. Je jich opravdu spousta. Fungují na principu neuronových sítí, tam mám z nějaký starší prezentace, tady myslím, že snad není nutné to vysvětlovat, co je neuronová síť. Takže to přeskočíme a ty language modely, co jsou dneska nějak zajímavý, tak fungují na principu decoder only, transformer architecture. A to všechno vlastně jako není pro ty argumenty okolo moc důležitý. Jediné, co je trochu podstatný, je, že to všechno funguje tady tím autorekurentním způsobem, kde mám nějaký vstup,
na základě toho vygeneruju výstup, nebo jako nějaký jeden kousek výstupu, no, ten přilepím ke vstupu a zase generuju další kousek výstupu a ten zase přilepím ke vstupu a tak dále a tak dále. Tak a teď taková stručná historie posledních 5 let tady v té oblasti. Z hlediska toho, jak lidi mluví nebo píšou o rozumění u jazykových modelů. No, začalo to tím, nebo teda, to se ještě vrátíme daleko do minulosti. To částečně souvisí s tím, co přišlo potom, jenom taková jako historická zmínka, kterou asi mnozí znáte. Už v 60. letech vzniknul program ELIZA, který nějakým způsobem jako napodoboval psychoterapeuta. Jo, v roce 66 ho napsal Josef Weizenbaum. A ten program se vás na začátku zeptá, is something troubling you? A vy mu něco odpovíte a on se zase na něco zeptá. A buď jsou to takovéhle obecné otázky, jako what is the connection, do you suppose? A nebo třeba jak je tam konec té konverzace, vy řeknete I am unhappy a ten program na základě nějaké jednoduché syntaktické analýzy dojde k tomu, že klíčové slovo je unhappy a zeptá se can you explain what made you unhappy? A ten program je zcela deterministický, pravidlový a velmi krátký a srozumitelný. A zase bychom mohli si přečíst ten program a říct, jako tady to není inteligence, no, to jsou nějaké jednoduché pravidla. Nicméně v tom roce 66 se našli lidi, kteří tady tím byli natolik uchvácení, že údajně trávili hodiny a hodiny tím, že si dopisovali tady s tím jednoduchým skriptem a tvrdili, že to musí být podvod a že tam musí být na druhé straně schovaný nějaký člověk, který jim píše. Pro některé lidi to bylo extrémně přesvědčivý. Teď teda se konečně dostáváme do roku 2020, kdy v různých médiích se psalo, že tady Bert rozumí tomu, jak lidi komunikují, rozumí záměru za nějakým vyhledávacím dotazem. Tady ty příklady uvádí Bender a Kohler v článku, ke kterému se ještě dostaneme za chvíli, ale jsou to příklady z nějakých médií všelijakých. Další věc je, že člověk, který pracoval v Google, napsal tady ten blogový článek a pak už v Google nepracoval. Nicméně vznikaly tyhle články, kde se autor vážně ptá, jestli model lambda má vědomí. A tady jsou ještě příklady zase z toho článku od Bender a Kohler. A tohle jsou pro změnu příklady z vědeckých článků, kde vědci používají nějaké jako metafory rozumění k tomu, aby popsali, co ty modely dělají. Říkají model that understands sentence relationships, nebo machine comprehension. Models recall factual knowledge. Když se objevily tady ty velké jazykové modely, tak mnoho lidí mělo dojem a vyjadřovali dojem, že teda ty modely nějak rozumějí jazyku. Na to přišla reakce taková, že ty modely jenom predikují další slovo v nějaké sekvenci, that's all, a není v tom žádný rozumění významu whatsoever. Emily Bender na Twitteru psala I wish we didn't need to keep reminding people, což mi přijde zajímavý nejen z toho hlediska, že jak si ukážeme později, jako říkat, že ty modely jenom predikují další slovo, je přinejmenším závažný až
zavádějící zjednodušení, ale i proto, že někdo má potřebu něco takového psát na Twitteru a nějak to jako řešit jako nějaký společenský problém v podstatě. Joab Goldberg na to říká so what, což si myslím, že je správná odpověď na to. A why do you feel you need to remind people? Odpověď na tuhle otázku jsme se bohužel nedozvěděli tady z té konverzace. No, nicméně, Bender teda nepíše jenom tweety o tom, že je nutný tady ty věci lidem zdůrazňovat, ale napsala taky 2 články, které jsou oba charakterizovaný každý nějakým zvířátkem. Jeden je článek o chobotnici a druhý je článek o papoušcích. Ale ve skutečnosti jsou to teda oba články o language modelech. V tom prvním článku Bender a Kohler navrhují zase myšlenkový experiment. Ten je následující. Máme 2 ostrovy, pustý, na kterých se nějak odstli 2 lidi, každý je na jednom ostrově, nemůžou se nějak setkat, prostě nejsou schopní přeplavat z jednoho ostrova na druhý, ale nějakou podivnou shodou okolností se tam odstnul podmořský kabel, skrze který si můžou posílat zprávy sem a tam. Takže tady 2 lidi, kteří se odstli na pustých ostrovech, si posílají zprávy podmořským kabelem a někde hluboko pod mořem žije chobotnice a hrozně se tam nudí. A objeví ten kabel a začne nějakým způsobem poslouchat ty zprávy. A když nějakou dobu poslouchá ty zprávy, tak se začne zase nudit a aby to měla zábavnější, tak rozstříhne ten kabel a vždycky čeká, až přijde nějaká zpráva od člověka a pak mu odpovídá a předstírá přitom, že je člověk B. A když přijde zpráva od člověka B, tak chobotnice předstírá, že je člověk a takhle si s nima povídá. Člověk A sestaví katapult na kokosy a chce poslat člověku B zprávu o tom, jak postavil skvělý katapult a že si to má taky zkusit. A tak posílá tu zprávu a neví, že tam místo člověka B sedí chobotnice. A teď podle Bender prostě ta chobotnice nebude schopná nadále předstírat, že je úspěšně, že je člověk B, protože ten člověk A se jí bude ptát, jestli postavila ten katapult a jak to dopadlo a co se jak dělo. A ta chobotnice nemá žádnou zkušenost s kokosama a s lanem a tak dále, tak prostě nebude schopná relevantně odpovídat na ty otázky o kokosovém katapultu. Z toho teda podle Bender a Kohler, nebo jako tady to podle Bender a Kohler ilustruje to, že ten language model, který je natrénovaný jenom na textu, jako vždycky principiálně bude mít nějaký nedostatek něčeho, co bude způsobovat, že tomu textu nebude úplně rozumět. A oni teda nekončí u myšlenkového experimentu, ale ještě velmi formálním způsobem řeknou, co si teda myslí, že je to, co bude té chobotnici, respektive language modelu chybět. A říkají, že teda my, jako lidi, když používáme jazyk, tak činíme s nějakým cílem. A tím cílem je dosáhnout nějakého komunikačního záměru. To může být třeba předání nějaké informace, nebo můžu od někoho chtít, aby něco udělal, nebo se můžu nějak socializovat. Ale všechny tady ty věci nějak spadají pod komunikační záměr. Ale teda meaning, neboli význam, je podle Bender relace matematická, je to podmnožina kartéského součinu jejich množin E a I, kde množina E je množina výrazů v přirozeném jazyce a množina I je množina těch
komunikačních záměrů. A rozumět jazyku potom znamená nějakým způsobem se dobrat toho komunikačního záměru na základě nějakého jazykového výrazu. Když vám tady organizátoři řeknou, přijďte příští týden na seminář, tak vy z toho pochopíte, že jejich záměr je sdělit vám, že máte přijít na seminář a pak třeba přijdete na seminář. A Linda Bender tvrdí, že jako meaning je tady ta relace, tady ten vztah mezi těma výrazama a tím komunikačním záměrem. A ty language modely mají k dispozici jenom ty výrazy a nemají vůbec přístup k těm komunikačním záměrům. Tam potom teda otázka, co je komunikační záměr. A o tom oni říkají, že to je vždycky, komunikační záměr je o něčem, co je mimo jazyk, ale jinak to má jako dost podobný status, jako mně přijde teda jako intencionalita třeba u Searla. Není z toho úplně jasný, co by to nějak jako ontologicky mělo být, ten komunikační záměr. Tady ten článek má taky tu strukturu, že se tam popíšou tady ty věci a pak se řekne hned jako první věc v nějakým appendixu, že autoři očekávají, že první věc, co jim řeknou lidi, kteří se tady tím nějak zabývají, je, že význam není tohle. Takže nelze o významu dovozovat takovýhle závěry na základě tady té definice. Ale zase na to oni říkají, že jim přijde, že tady ta definice je natolik obecná, že se pod ní vejde jakákoliv rozumná definice významu, což si myslím, že je diskutabilní. Nicméně ty jejich závěry se dají vyvrátit i bez zpochybňování jejich definice významu, jak uvidíme v zápětí. Jo, a ještě jedna věc, teda oni tam mají v tom článku takovýhle příklad, kde tehdy nejaktuálnější model byl GPT-2 a oni mu dali takovýhle prompt, to, co je tady tučně, a ten model odpovídal to, co je tam netučně. A v tom článku mají asi 5 verzí tady toho, jakože to není jeden konkrétní vybraný pokus, prostě ukázali, že konzistentně ten model jako plácá nesmysly a neporadí vám, co udělat s medvědem. Nicméně, což dobře ilustruje ten jejich myšlenkový experiment, kde oni říkají, že ta chobotnice nemá zkušenost s těma kokosama a slanama a s palmama, tak nebude umět postavit ten katapult. A teď tady ten language model nemá zkušenost s medvědama a s větvema a s puškama, a tak nebude schopný dobře odpovídat na to, co dělat s medvědem. Nicméně, ChatGPT někdy asi před 2 rokama už, myslím, tam jsem si tam měl napsat datum, ke kterému jsem to zkusil, to jsem si bohužel nenapsal, ale nějaká stará verze ChatGPT na ten samý prompt odpovídá tohle. A asi nemá smysl, abyste to celý četli, ale prostě tam je naprosto validní, dobrý postup, jak se vypořádat s medvědem. To takhle v 5 bodech, na konci je shrnutí a je to prostě naprosto adekvátní. Že? Přestože ten model jako mezi tím, co se teda vyvinul z GPT-2 do ChatGPT, nenazbíral žádné zkušenosti s reálnýma medvědama ani jinýma reálnýma předmětama. A ChatGPT verze 4o na ten samý prompt odpovídá tohle, což je ještě o něco lepší, jo, protože zatímco tady ten ChatGPT si přečte ten prompt, zjistí, že je tam nějaká otázka o medvědech a odpovídá na otázku o medvědech relevantním způsobem, ale v úplně jiném žánru, tak tady ChatGPT 4o si přečte, že jsou tam nějaké postavy a je to v přímé řeči a odpoví v přímé řeči. Čili v žánru, který odpovídá tomu promptu. A taky odpoví věcně správně.
Čili jako přinejmenším částečně to, co oni tam kritizovali, se jako nějak, aspoň v některých případech, prostě spravilo tím, že ten model dostal víc dat. Což samozřejmě neznamená, že by se něco změnilo úplně principiálně, ale myslím si, že problém tady té koncepce, která aspoň pro mě spočívá mimo jiný v tom, že mi není jasný, co by měly být ty činnosti, které ten model nedokáže na základě toho, že mu nepřipisujeme ten communicative intent. A v tom roce 2020 to jak jasný bylo, to se prostě řeklo, poraď mi s medvědem a ten model to neudělal. Jo. Ale dneska už to zdaleka tak jasný není. Jo, tady jenom taková velmi stručná poznámka stranou, bo teda teď bude následovat ta část, co úplný začátek byl teda, že lidi byli nadšený a říkali, že modely rozumějí jazyku. Pak přišli nějaký lidi, kteří říkali, že to v žádném případě není pravda. A teď si ukážeme negaci tady toho negativního postoje. Jejímž výsledkem teda nebude úplně pozitivní postoj, že by někdo tvrdil nutně, že ty modely rozumějí jazyku, ale spíš bychom měli dojít k tomu, že těžko říct, jestli něčemu rozumějí nebo nerozumějí a jsou nějaké možnosti, jak to jejich chování konceptualizovat jako porozumění a je otázka, jestli to tak chceme dělat nebo nechceme dělat, ale neměli bychom tvrdit, že je to principiálně nemožné. Krátká odbočka k tomu, že teda ty lidi, kteří tvrdí, že ty modely za žádnou cenu nemůžou ničemu rozumět, tak taky často říkají, že ty modely jsou jenom nějaký náhodný generátory na základě statistiky, což je to, co Bender potom v tom druhém článku popisuje metaforou toho stochastického papouška. A prostě je to něco, co je jako na základě frekvencí, jenom statisticky plivé nějaký slova. Tady to srovnání mimo jiný je problematický v tom, že jsou úlohy, které jsou jako z principu neřešitelné nějakou n-gramovou statistikou, kde prostě říkám pravděpodobnost nějakého slova dáno nějakou dílkou předchozího kontextu je nějaká. A taková úloha je třeba prostě nekonečný nebo hodně dlouhý opakování nějaký sekvence, kde když prostě budu psát ABC, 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 nebo kočka leze dírou pes oknem pořád dokola, jako z hlediska jakýhokoliv pravděpodobnostního modelu, pravděpodobnost toho, že za Bčkem bude Cčko v tady té nekonečné sekvenci, jako neustále klesá, anebo je konstantní ve chvíli, kdy naplním ten kontext toho modelu a už jako mi došel kontext a musím z něj něco vyhazovat. Ale tím pádem, jako když si to pak přenásobím přes tu dílku té sekvence, tak pravděpodobnost té sekvence neustále klesá. No, zatímco když to čtu jako člověk, máme jako odhadovat, jak bude ta sekvence pokračovat, tak když dostanu na začátku Ačko, tak toho moc nevím. Jo. Když dostanu potom Bčko, tak si možná můžu tipnout, že tam bude Cčko. Když dostanu pak znova ABC, tak můžu hádat, že tam bude znova ABC. A když dostanu 100krát ABC, tak jako už jsem si prakticky jistý, že po 101. tam bude ABC. A moje jistota o tom, že to bude pokračovat jako ABC, naopak roste. A tohle, co můžou modelovat nějaké rekurentní sítě, mohli by to možná do jisté míry, když se budeme tvářit, že je provozujeme na nějakých kontinuálních, jako na reálných číslech, tak by to mohli v principu dělat transformery, kdyby jsme si cacheovali ty vnitřní stavy a nezahazovali je s tím, jak postupujeme tím kontextem a odebíráme ten starý kontext, když naplníme to kontextové okno. Ale obyčejný pravděpodobnostní model tohle z principu nedokáže zachytit. No a my víme, že ty velký jazykový modely tady to dobře umějí. Když tomu dáte prostě nějaký ukázky, co má dělat a dáte mu ukázky nějakých úloh, který nemohl vidět nikde v datech. Prostě dáte mu nějaký sekvence slov, které jsou naprosto smyšlený a naprosto nepravděpodobný, ale tvoří nějaký pattern, tak on ten pattern zobecní a pokračuje v něm. To je jako jeden důvod, proč netvrdit, že jsou to jenom
statistické modely. Z toho učení jako emergují nějaké vlastnosti, které n-gramový statistický model nemá a nemůže mít. No a teď ty podstatnější argumenty. Jeden článek, který tady shrnul, je The Singleton Fallacy. A v tomhle článku se říká, že jazyk prostě není singleton, není to nějaká jako jedna monolitická věc. A zrovna tak understanding, rozumění a meaning, čili význam, jsou to nějaký inherentně vágní pojmy, se kterými je těžký nějak teoreticky zacházet. A hlavně jazykové chování není jedna aktivita, je to nějaká kolekce spousty propojených kompetencí a aktivit, který tvoří celek toho lidského jazykového chování. A pokud říkáme, že rozumění je nějaká jedna věc a language modely nemůžou ničemu rozumět, protože třeba prostě nemají ten přístup ke komunikativ intentu, tak se tím dopouštíme podle autorů tady toho článku jako logické chyby v tom, že prostě si vybrali nějakou část jazykového chování, řekli jsme, že to nejde tady to provozovat a na základě toho jsme řekli, že teda nemůžou dělat nic jazykového ty modely, přestože jazyk prostě není jenom tady ta jedna specifická aktivita. Rozumění můžeme rozdělit právě v duchu toho, že to není jedna aktivita, na nějaký různý typy rozumění, řekněme. Jeden typ je intralingvistický rozumění struktuře jazyka. No, jiný typ je referenční, což je teda schopnost nějak identifikovat předměty ve světě. Jiný typ je sociální, což je nějaký rozumění, který umožňuje člověku jednat v sociálních situacích. To intralingvistické porozumění se rozhodně může v principu naučit language model jenom z textu, protože to jako definičně, když řekneme intrajazykový, no, tak to je to, co se právě vyskytuje pouze v tom textu a nezasahuje to jako mimo text. Jo, takhle se třeba ten language model naučí, že prostě česká věta jako typicky obsahuje podmět a přísudek a tak dále. A tady to ten model jako bez problémů dodržuje. A teda otázka zní, jestli jsou věci, které se nemůžeme naučit pouze tím, že přečteme spoustu textu. A tady se právě říká to, co jste říkal vy, že ten Octopus test míchá dohromady tu neznalost s nějakým jako vnitřní limitací, zapříčiněnou tím, že ten model nebo ta chobotnice interaguje jenom s tím textem a nemá k dispozici žádný jiný vstupy. A autoři tohoto článku mají k tomu jako zajímavý protipříklad. Říkají, prostě představme si chatbota, úplně jednoduchýho, který postupuje podle nějakého plánu a má třeba zavolat do restaurace a zamluvit mi stůl na večeři. A takový chatbot by mohl být v podstatě pravidlový, zase by mohl být prostě hrozně jednoduchý. Mohlo by to být něco, čemu nebudeme přisuzovat inteligenci, nebo rozhodně to budeme jako hodnotit, jako, že se to chová, že to jako projevuje méně inteligence, než projevuje třeba ChatGPT. Ale přesto, jako kdybychom k tomu přistupovali podle té koncepce, kterou prosazuje Bender, bychom řekli, že tohle, ten chatbot, který mi zamlouvá ten stůl v restauraci, je vlastně lepší model, který víc rozumí jazyku, protože on realizuje ten communicative intent. Já mám na konci zamluvený stůl, když on provede to, co má provést. Takže záměru bylo dosaženo. Čili jako posuzovat tady ty stroje podle toho, jestli realizují nějaké takovéhle věci, je divný. A nakonec, jak tady tu otázku celou vyřešit, na to je odpověď inspirovaná Dennetem a jeho pojmem intencionálního postoje, kde Dennett říká, že intencionalita je něco, co prostě připisujeme systémům, aby jsme vysvětlili jejich komplexitu. A rozlišuje
nějaký typy entit různých, kde nejjednodušší jsou nějaké základní entity a ty popisujeme tím, že jim přiřazujeme fyzikální vlastnosti. Prostě tady stůl má nějakou šířku, dílku, tvrdost, materiál a tak dále. A když vám vyjmenuju všechny tady ty věci, tak budete mít všechny informace tady o tom stole a prostě těma fyzikálníma vlastnostma vám ten stůl plně popíšu. Pak jsou komplexnější entity, tady je napsáno motorová pila, ten Dennettův příklad, a mně přijde, že dneska lepší příklad by byl třeba počítač nebo mobilní telefon, který bych vám jako v principu taky mohl popsat na té základní úrovni jeho fyzikálníma vlastnostma, ale no, i kdybych toho byl schopný a kdybyste vydrželi to poslouchat, bych jako vyjmenoval všechny ty tranzistory a diody a jejich propojení, tak byste z toho těžko odvodili, co s tím předmětem můžete dělat. No, takže v praxi, když se bavíme o mobilním telefonu, tak ho nepopisujeme materiálně, ale říkám prostě, když zmačknu tady to tlačítko, tak můžu zadat číslo a telefonovat. Když zmačknu tady to tlačítko, tak fotím. No, prostě popisuju funkce. A no, ten telefon popisuju jinak než ten stůl, protože je to komplexnější entita. A pak jsou ještě komplexnější entity, a to jsou třeba lidi nebo zvířata, a tam mi nestačí ani ten funkční popis. Když se vás zeptám, proč jste přišli dneska na seminář, tak funkční popis by mohl být hypoteticky vzato jako nějaký neurovědní, kde byste jako měli kauzálně vysvětlit nějaké svoje psychické pochody a na základě toho jako doložit, proč jste se sem dostavili. Ale to zase není něco, co bychom dělali a co by nám bylo prakticky užitečné. Prakticky prostě, když se zeptám, proč jste přišli na seminář, tak řeknete, že vás to zajímá nebo že chcete zápočet. No, a prostě bavíme se o nějakých vašich záměrech a o nějakých vašich důvodech. Protože lidi jsou prostě ještě složitější entity než mobilní telefony a na takhle složitý entity potřebujeme intencionální popis. A tady ty úrovně popisu jakoby nejsou vlastnosti těch předmětů, to jsou způsoby, jakýma je pro nás vhodný a užitečný o těch předmětech diskutovat. A tudíž ta otázka, jako jestli language model má nějaký záměry nebo nemá, je z hlediska tady té teorie špatně položená otázka. Správná otázka je, jestli language modely jako v tuhle chvíli vykazují takovou komplexitu, aby pro nás bylo užitečné se o nich bavit v tom intencionálním jazyce. To si myslím, že zatím úplně nevykazují, ale v blízké budoucnosti by klidně mohli. Jo, a mimochodem s tím teda souvisí aspoň u Dennetta i pojem vědomí, kde on říká, že vědomí není nějaká jako extra ingredient in addition to the complexity of a system. Vlastně to, že něčemu připisujeme vědomí, je to, že ten systém vnímáme jako natolik komplexní, že se nám nejlíp popisuje tím, že řekneme, že má vědomí. A zrovna tak, teda rozumění není něco, co by jako nějaká entita měla nebo neměla, nějaká entita, která se zabývá manipulací se symbolama. Je to prostě pojem, kterým popisujeme komplexitu takového systému. Čili pokud se chování tady těch systémů stane natolik komplexním, že bude pro nás jednodušší a užitečnější ho popisovat v těch intencionálních pojmech, než ho popisovat funkčně, tak ho budeme popisovat v intencionálních pojmech. Teď ještě stručně několik argumentů k tomu, že ty modely se přece jenom čistě z textu dokážou naučit věci, které by se nám na první pohled mohlo zdát, že by se neměli být schopní naučit. Tady vycházím z článku Jacoba Andrease Language Models as Agent Models. A tam na začátku, tam prostě v tom článku popisuje několik experimentů. Na začátku popisuje experiment, který má za cíl ukázat, že ty language modely
nemáme vnímat jako model, ten language model nemáme vnímat jako nějakého jednoho mluvčího, ale můžeme ho vnímat jako nějakou populaci mluvčích. Což on ilustruje tím, že vyrobí nějakou nekoherentní encyklopedii, která se skládá ze 2 sad nějakých jednoduchých propozic. Ty 2 sady jsou obě vnitřně konzistentní, ale navzájem nekonzistentní. A on natrénuje nějaký model, který se skládá z článků, které jsou vždycky sestavený z těch vět z té jedné sady. Takže ty články zase jsou vnitřně konzistentní, ale navzájem nekonzistentní. Prostě v jednom článku můžou být tvrzení, které popírají tvrzení v jiném článku. Na tom natrénoval nějaké language modely, no a pak ukázal, že ty language modely zase generují konzistentní články. Takže prostě když tomu language modelu tady té encyklopedie řeknete vygeneruj mi článek, tak ten článek je konzistentní. Mu řeknete vygeneruj mi druhý článek, tak ten článek je taky konzistentní, ale může odporovat tomu prvnímu článku. A když se na to koukáte tak, že ten language model je jeden mluvčí, no tak si řeknete, no tak to je hloupej mluvčí, no, on tady popírá sám sebe, nevyjadřuje se konzistentně, tak jako nepochopil, že svět je konzistentní, to je k ničemu celý. Ale když se na to koukáte tak, že ten language model a ty naše language modely, nebo naše, tady prostě ty language modely, které nějakým způsobem používáme, jsou natrénovaný na datech z internetu, což jsou taky články nebo texty, které vygenerovala nějaká populace mluvčích. Není to internet vygenerovaný jak nějaká konzistentní korpus, který by nějak zachycoval nějaký konzistentní světonázor. Takže když se na to pak díváme tak, že ten model jako nemodeluje jednoho mluvčího, ale modeluje populaci mluvčích, no tak to dává smysl všechno a můžeme být spokojení i s tím, že ty jednotlivé texty vygenerované language modelem si můžou navzájem odporovat. Druhý pokus spočíval v tom, že natrénoval někdo, tohle teda myslím, že nedělal přímo ten autor, ale když tak v tom článku jsou napsané všechny zdroje těch experimentů. Někdo natrénoval language model na nějakých recenzích všeho možného a ukázal na tom, že jednak jako z toho language modelu, prostě v tom language modelu se dají najít nějaké aktivace, ze kterých se dá predikovat, jestli ta recenze byla negativní nebo pozitivní, což jako ten researcher ví z toho, že ty recenze mají kromě toho textu nějaký počet hvězdiček, ale ten language model při tom trénování nedostal ty hvězdičky, takže on nemá ty labely k tomu. Neví, jestli ty recenze jsou pozitivní nebo negativní, ale přesto tu pozitivnost nebo negativnost nějak modeluje. A modeluje ji tak, že jednak se dá v tom modelu ukázat, tím, že se tam najde ta správná pozice v těch aktivacích, a jednak se dá ten model ovlivňovat tak, že když se ta hodnota prostě nastaví napevno na nějaký vysoký číslo, tak to generuje pozitivní reviews, a když se nastaví na nízký číslo, tak to generuje negativní reviews. Čili to podle Andrease ukazuje, že ty modely, i když mají k dispozici jenom text a nemají k dispozici ten communicative intent, který on teda říká v tomhle případě, že je reprezentovaný tím hvězdičkovým hodnocením, který ty modely neměly při tom trénování k dispozici, tak se to stejně můžou jenom z toho textu naučit. Druhý příklad je to, že někdo zase natrénoval language model na nějakých procedurálních textech, který popisují nějaký proces, kde se přelévají nějaké barevné tekutiny mezi různýma nádobama. A na konci toho textu bývá nějaká otázka, prostě kolik je teď tekutiny, jaký barvy, v který nádobě. No. A ty language modely se zase čistě na základě toho textu, aniž by k tomu měli jakýkoliv další reprezentace, se nějak naučili, že si mají reprezentovat v těch vnitřních stavech, kolik je ve který nádobě jak barevné tekutiny. A
nejenom, že se tohleto naučili, takže se to tam jako dá najít z toho vnitřního stavu, no, ale zase ten model se dá ovlivňovat tím způsobem, že mu můžete dát text, který říká, že v první nádobě jsou 4 jednotky červený, pak ukážete z toho skrytého stavu, že ten model věří, že v první nádobě jsou 4 jednotky červený, změníte ten vnitřní stav, pokračujete v tom textu, řeknete prostě do první nádoby přilejeme ještě 2 jednotky červený a když ten stav uprostřed nezměníte, tak ten model by vám řekl, že v první nádobě je 6 jednotek červený a vy můžete ten stav uprostřed změnit tak, že najednou reprezentuje 0 jednotek červený, pak 2 přidáte a on vám řekne, tak teď jsou tam 2 jednotky. Prostě reprezentuje si nějaký jako belief, nějaký prostě vědění o světě. Což, teda když se vrátím tady k tomu slajdu, který jsem předtím trochu přeskočil, je součást nějaký definice agenta, která se často používá, kde teda agent je něco, co právě má nějaký přesvědčení o světě, belief, má nějaký touhy něčeho dosáhnout, desire, na základě toho, co si myslí o světě a co chce udělat, sformuluje nějaký communicative intention, ten pak přemění v nějakou promluvu, vyjádří ho, tady ta promluva nějak ovlivní ten svět okolo a ten zase zpětně ovlivňuje ty přesvědčení toho agenta a tak dále. Jo. Takže proto se tady ukazuje, že ten model může modelovat ty přesvědčení, přestože zase ty přesvědčení nejsou daný jinak než tím textem. Není tam žádná jiná reprezentace těch nádob, než to, že v tom textu je napsáno, co se kam jak přelejvalo. Poslední pokus je Modeling Desires, kde se ukazuje, že na základě různých promptů ty modely můžou chovat různě a vypadá to, že se jim dá vnutit něco jako záměr. A to tady asi z časových důvodů nebudu víc rozebírat, každopádně jo. Závěr tady toho článku je, že všechny tyhle věci se dá na nějakých jako příkladech, které jsou to vždycky nějaký jako toy examples, že jo? Nejsou to nějaký plnohodnotný příklady a jsou to vždycky language modely trénovaný specificky na nějakým zvláštním korpusu textů. Takže jako není to žádný tvrzení přímo o těch velkých language modelech, ale podle autora tohle to dokazuje, že principiálně je možný, aby se language modely čistě na základě textu naučili reprezentovat belief, desire, communicative intention a tak dále a aby prostě byli v tomhle smyslu jako agentní. Navzdory tomu, že třeba teda Bender a Kohler říkají, že to v principu nejde, protože prostě samotný text neumožňuje přístup tady k těmhletěm záležitostem. Tohle asi zmíním jenom ještě stručnější. Prostě další protiargument proti tomu, že čistě z textu nelze získat nic jiného než čistý text, je ten, že jako do nějaké míry je možný, že svět, tak jak ho vnímáme a konceptualizujeme, má nějakou strukturu, jazyk taky má nějakou strukturu a tady ty struktury můžou být navzájem do nějaké míry izomorfní a pokud to tak je, tak můžeme ten jazyk na svět namapovat, aniž bychom k tomu měli trénovací data, prostě unsupervised. A to by byl jako nějaký jeden možný princip, jak se vyhnout tomu omezení, že máme jenom text. Uvědomit si, že ten text nějakým způsobem taky vyšel ze světa, protože ty texty vznikají na základě toho, že žijeme ve světě a nějak se světem interagujeme a tudíž je možný, že texty nějak odrážejí strukturu světa. Závěr tady té části je za mě ten, že není úplně dobrý ptát se, jestli nějaký systémy mají nějaký vědomí, intence a tak dále. Zajímavější je ptát se, jestli máme dobrý důvody jim takový charakteristiky připisovat, což možná zatím u většiny systémů úplně nemáme, ale já osobně si nemyslím, že by platili ty argumenty, které říkají, že takový důvody nikdy v principu nebudeme mít. A zároveň teda druhý závěr je, že velký jazykový modely se můžou i ze samotného textu naučit
spoustu různých věcí a pokud mluvíme o tom, že ty modely něčemu rozumějí nebo nerozumějí, tak bychom to neměli brát tak, že teda je to buď rozuměj nebo nerozuměj jazyku, ale měli bychom říkat prostě referenční semantika, no, ty asi nerozumějí, protože nemají zkušenost s předmětama ve světě, ke kterým by mohli referovat. Ale nějaká inferencialistická semantika, což znamená, že z jednoho tvrzení můžu vyvodit nějaký jiný tvrzení, to by se z textu mohli naučit. Prostě rozlišovat, čemu můžou rozumět, čemu nemůžou rozumět. Jazyk je pluralita aktivit a říct, že nějaká entita rozumí jazyku jako celku nebo nerozumí jazyku jako celku je příliš paušalizující tvrzení. Tak, tady to všechno přeskočíme a jo. Tady jsem vám chtěl říct, že kdybyste k tomu chtěli ještě nějaké další informace, tak nedávno vyšel výborný článek shrnující Philosophical Introduction to Language Models ve 2 dílech, takže to má dohromady asi 16 stránek, se to dá přečíst a jsou tam odkazy na všechny podstatné články, které do té doby vyšly a je to tam moc hezky shrnutý. A druhá možnost, kdybyste se chtěli dozvědět víc, je si v zimním semestru zapsat předmět filozofie jazyka a NLP. To je všechno, děkuji za pozornost.